Takže čusto lidi, další mapa bude... Já se hned na to kouknu. Dusty Cove, si kouknu, jestli jsme ji měli. Neměli, takže Dusty Cove bude další mapa. Si už zapíšu. Nevadí, to takhle blbne, si to musíme jaksi zprovoznit a jdeme na to. Dusty Cove. Minulejší mapa byla 10 z 10, takže uvidíme, kolik bude tohle. Mám takovou luserničku, kterou si dám do domečku, aby ta byla aspoň trochu z místa. Tak, takovou. No. Takže tohle si tam dám. Začíná být tma, takže... Velkome to. Place drive. Carrefoury, nevím, co to znamená. Je mi zima, zase. Si dám mikinu. Na mikině mám. To, takže už mi to nejelo. Chceš doma? Takže lidi, dívejte. Lidi, podle toho, co tu vidím, tak zatím by se mi dal 10 z 10. Jaké tu mám stroje? Newfoundland, největší. Potom tu mám Valtru, nejmenší. Potom tu mám ten. Nevím, jak to, že to nefunguje. Jo, to musím jít zapojené vlastně. Potom Massive Orgasm Coibine. Potom Coibine Krone. Ten si asi, to na ní prodávat nebudu, ten si budu nechávat. Pickup a to je. Se projedu trochu s tím pickupem. Je dobré, že už je špinavý. Špinavý. Ty pole jsou dobré, tam bude najmout i zaměstnanec. Kouknu se, jestli to je fakt les, nebo co to je. To zase nastane takhle. Takhle a takhle. Já pojedu, jak se jezdí. V Česku, tak uvidíme. Takže auto jezdí v protisměru, nevadí. To je dobré, že to tak je udělané. Takže si ho takhle objedem. No, nevadí. Tu vědu asi doleva. Nebo kurva se tam dostanu, pane bože. Jebo. A já jsem až tam. Tak to musím jít tady dolů. Jsem to nevěděl, aha. Se tam zajdu do lesa, kouknu, jak to tam vypadá. Ještě tam jsou také ty kulavce.
Nejhorší bude potom to porovnání až na konci, až všechny mapy projdem, tak potom vybrat tu, na které budeme hrát, to bude to nejhorší. Jinak budou prohlídky i Farming Simulator 2022, pokud budu mít, tak to budou též mapy prohlídky. Asi jo, udělám asi jakési. A já to tu přeskočím takhle. To nejde, tak to je dobré tež. Dobré, že v tom Farming Simulator 2022, Farming Simulator 22, no, tak tam je aj dobré, že tam je řadící páka. Skočím? Jsem normálně skočil. Jedu. Co se tu děje, pán bože, já tu skáču po zadních, ty vole. Ty se asi jsou dobré, takhle vyskočil. Já se by to všechno. Jsem mám přeskočil plot, no. Bránky tu jsou, ploty všude. Počet jsem zapomněl odbočit, aha. Takže tady trochu cunem. Takže zajdu zpátky. Měl se všechno zkusit vykouknout do toho lesa. Nebo tam, já tam půjdu pěšky. Nebo... Jo, já tam půjdu pěšky. Se tam resetnu normálně, spawnu. Takže to je. Ještě se kouknu. Dusty Savmila, Dusty Savmila. Dusty Savmila. Jo. Takže takhle. Dám tady které naštívit. Kaj teď. Musím dojít na cestu, ty vole. Ještě, že to jde. By mohla být nějaká hnusnější cesta, třeba od bahna. No, je tu. Tu je co napsáno. No, napište, co to znamená do komentářů, no. Napište, co tam fakt. Takže ty vole. Tu je dobrý aj svah. Tam třeba se kouknu, co je nahoře. Tam je jakýsi hrad, tak tam by mohly být ty zlaté balóny. Koby takové ty... Podkoje nebo něco, co to je? To je to zlato. Dostanu, když tak. Disky milion. Milion. Lidi, tohle je pěkné. Tvoj to. Tak vyjdeme na to. Jinak vidíte, o, se koukneme ještě nahoru, tam tež něco je. Jinak jako, asi by to tu šlo, a i ten les je
jako hezky a je velký je. Když se takhle kouknete, fajn je. No takže tady by se tež dalo. Aha, tu není nic. Co jenom stromy. Takže to projde, jenom se kouknu na něco. A i tráva tu je všechno. Bude tam vzadu, takže tam doběhnu. Jinak i tam vzadu, tam je tež hezky ten, že tam je, jsou hory. Tam. Tam, no. Už tam budu, takže... Aha, tak to jo. A dobré, že ty... No tak tohle už hezké není, tady ne vůbec. Tu postavím stromy. Ale jako není to tak špatné, tam balony? To je tež dobré. A tam já už nebudu, protože tu už je jiná mapa. No jde to. Jinak takže téhle mapě dávám 10 z 10, protože to je jako hezká mapa, tu máme například co tu najdeme. Máme tu balíkovač. Balíkovač je dvě kosárky. Ten. Potom tu máme. Najíč, no tam, potom zhrabovačku, už jenom na lopatu to, no tu máme na močovku, se koukneme, jestli to jde otevřít. Nejde, ale dá se to projít, takže to je tež dobré. Jinak, takže tu mám potom ještě to, na to je na to dřevo prostě, no. Je to. Jo, to je tam, to je dole. Takže aj tu dole je potom dřevo, to, les. Musím zaostřit. Takže aj tu dole je potom les. Tu asi tež bude něco. No. Takže pro tohle video to bude všechno. Dejte like a odběr a čau.